Quest klub z Plzně už předvedl ledacos. Míchali jsme smutí, hráli jsme kulečník, ale to, co uvidíte dnes, jste ještě nezažili. Tohle je Honza. A dneska se rozhodl vyzvat Martina a mě do speciální sázky. Každý soutěžící bude poslepu doveden do lesa, všichni stejně daleko od místa setkání. A musí se dostat zpět co nejrychleji. Bez mobilu a bez mapy. Myslím si, že Adam s Martinem to nezvládnou, protože v životě nevytáhli paty z baráku. O, tak nějak. Tak určitě, no, jakoby chtěl bych to zkusit, protože jsem se už dvakrát sadil samozřejmě. A první jsem vyhrál. Druhé jsem prohrál, tomu jsem si myslel, že ten kulečník zvládnu a konec ho nezvlád. Věřím si, že teď to určitě půjde. Jsem takový jakoby městský floutek, že jo, ale určitě věřím tomu, že to zvládnu. Moc si v tom nevěřím. Nemám moc dobrý orientační smysl a myslím si, že by to mohlo dopadnout katastrofálně. Navíc se dost děsím toho, co má Honza připravené jako trest, takže do tohohle asi nepůjdu. Takže jsem nakonec vyfasoval kameru a dabing. A jakmile si kluci zakryli oči, mohli jsme začít. Odvedli jsme je do lesa, oba zhruba stejně daleko od místa setkání. Každý s jedním kameramanem a úkolem dostat se zpět v co nejkratším čase. Oba dostali batoh, jehož obsah jim může pomoci určit svoji polohu a zvolit správný směr. Pokud to ovšem umí. A samozřejmě i charakteristický znak Quest klubu. Jsou asi 4 odpoledne, slunce se blíží tak k západu, ale radši si to vyzkouším najít sever podle tady těch věcí, co jsem dostal. Honza použil trik se sponkou. Pokud dostatečně zmagnetizuje kovovou sponku a položí ji na klidnou vodní hladinu, sponka ukáže k severu. Takže sever by měl být tam. A to souhlasí i se sluncem. Tak můžeme vyrazit. A zatímco Honza vyráží na jistotu k severu, Martin se rozhodl vybrat směr intuitivně. Proč asi? Sponky. Čemu můžou být sponky tady jako v přírodě? Mám jedinou otázku. Čemu by tohle jako všechno je? Takže vyráží za náhodou. Třeba bude mít štěstí. Nebo... Jako jdu tady po nějaký polní cestě, nebo to ne, to je lesní cesta, taková pěkná, ale vůbec duším, kde jsem. Honza ale takový problém nemá. Tady už slyším a vidím nějakou další skupinku, tak už snad bude blízko. Tady si vzpomínám, že jsem stavil domeček pro trpaslíku. Ale ten trpí teďko z míry, protože je to úplně opačnou se, než bych měl jít. A zatímco Martin bloudí někde v lesích, Honza se pomalu dostává k civilizaci. Abych řekl pravdu, už to mám plný kecky, protože jsem úplně ztracený. Já už jsem tady a Kostěl tu není, takže jsem vyhrál. To budu mít radost, až se uvidíme. Ono to může trvat dlouho, ale tak snad to dá nějak rychle.
vidím tamhle Honzu. Takže jsem pro rád. Neměl jsem se sázet. Co stane, no? Neměl jsem se sázet. Jako mě čeká trest. Doufám, že to bude něco milostnějšího, jako nevím, jako minulé, když jsem zmrznul skoro. Zima, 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 všude je veliká. Upřímně by mě zajímalo, jestli se Martin někdy poučí. I když po tomhle trestu už by snad mohl. Se mi to líbí, začíná léto, se těším na ty bikiny a takhle, až se půjdu koupit do obchodu. Martinův trest je pro muže dost potupný, ale to ještě není všechno. Udělali jsme mu pár pěkných fotek a poslali je do světa. Teď už jenom budeme sledovat reakce, lajky, komentáře a budeme se tím bavit, řekl bych, ještě pár týdnů. Před 11 minutama jsme zveřejnili na Facebooku ty fotky tady Martina. Skočili tam zatím jenom dva lajky, ale Martinovo reakce je k nezaplacení. No to je, no to je, no to je! No! Další člověk, ty vole, jenom píše, jenom píše, co dělej, co dělej, co dělej, co dělej. Ale oni už to tam dali další dva. Někdo ti tam píše komentář, Kosti, jo. Máme komentář, že Kostia jako dívka vypadá skvěle. Zatím je jich tam jenom 7. Přibyl. Přibyl. A kdo? Tak tohle, to byla poslední kapka. Už nikdy se sázet nebudu. Tohle už nikdy. Cože? Co natáčet? Proč? Co hodí? No to... Co hodí? Já! Yeah!